Takže ahoj lidi, já jsem Pirion a dneska se podíváme na to, jak si udělat bombu ze syrek. Budeme třeba syrky, 2 krabičky většinou, a potom zlepu nůžky. Tak já už to mám připravený. Vlastně, tak. Stačí mít takhle úplně tvrdě narvaný syrky. Úplně hodně. Co nejvíce syrek, takže 2 balení. A potom si ustřeneme škrtátko. Já už mám ustřenutý. Odměříme to. Tak, odměřím. Pardon, pokud budu nějak nadávat. Tak to nestane. Tak nějak takhle. Tak tam narveme úplně strašně moc syrek. Nyní si pomůžeme. Takhle nějak. Pomůžeme si tím, že vezmeme tohleto a odstřihneme to. Tohleto vezmeme. I tohleto. A narveme to tady. Nějak, ať nám to nezhoří. Jak to tam vydolujeme, tak to máme ten na to místo, na tu zápalnici, na to škrtátko. Nyní to tam takhle vložíme tohleto. Nějak tak, aby jsme nevyhodili všechny syrky. Se snad povede. Úplně, ať to tam je nějak, no, právě mluvím. Když se nám to tam podaří vyrvat, já doufám, že se mi to podaří. Či otočím, ať mi to nechytne. Když bude zapalit, že jo. Tak vyhodit. Ale tak. Když budeme opatrní, tak nám to hned nechytne. Pardon, doufám, že budu dost slyšet. Špatně to budu muset předavovat. S tím se nebude moc chtít. Tak, teďka tam jenom strčit tu zápalnici. Nějak tak, aby nám to nechytlo. Tak, prát takhle. Nyní to vezmeme do té krabičky. No, aspoň si prase. Všechno nějak vyrvěte tak, aby se vám to nezlomilo. Tak teďka vezmeme izolepu a zalepíme to z obou stran. Takže jednou, spíše 2krát z této strany, takhle. Se to bude vidět. Tak. A teďka takhle. A potom z druhé strany takhle vlastně ze zhora. Ať máme všechno pokrytý. A také 2krát.
jednou to nedávejte, jelikož by to nemělo takový dobrý efekt. Čím víc vlastně tam toho je, tak tím větší by měla být rána. Ale mně stačí taková ta klasická. Tak. Takhle vypadá. Podíváme se na test. Takže zatím čus.